Ahoj ženy, já vás všechny moc zdravím a vítám vás u pravidelného středečního vysílání, tentokrát z rubriky Inspirativní čtení. A já mám pro vás dneska jednu zase bomba knížku z mojí seberozvojové knihovny a tentokrát to bude o sebelásce. A jak už jsem avizovala, je to moje nejoblíbenější knížka o sebelásce, protože obsahuje opravdu hromadu cvičení, které můžeme v běžném životě běžně jako dělat a pomůže nám to, aby jsme měli sami sebe víc rádi nebo víc rády. A sebeláska je podle mě základem pro šťastný život, pro šťastné partnerské vztahy, pro šťastné vztahy obecně s dalšíma lidma, pro hojnost, prostě pro všechno. A bez sebelásky si myslím, že se jako neobejdeme, pokud chceme se nějakým způsobem posouvat dopředu. A taky si myslím, že sebeláska je práce na celý život. Že i když už jsme na tom hodně, hodně pracovali, tak stejně se objevují pořád nový a nový výzvy a třeba už to neřešíme z té perspektivy jako předtím, ale pořád se to tam někde objevuje. Takže rozhodně doporučuji tu knihu, protože to je klenot a není moc známá, tak mě schválně zajímá, jestli ji znáte. Já vám to dneska takhle hnedka ukážu. Je to knížka Stíny před úsvitem od americké autorky Teal Swan. Je to, schválně napište mi, schválně, jestli ji znáte, jestli vůbec znáte Teal Swan. Mně připadá úplně jako fakt bezvadná. Na YouTube je možný najít spoustu jejich videí a jsou pro mě velmi inspirativní. Třeba teď už tolik je nehledám, ale dřív jsem hodně, hodně to poslouchala. Ale teda v angličtině. Ještě než se dostanu k tomu, abych vám řekla něco o té autorce, protože je to hodně zajímavá osoba, která, já jsem vlastně tohle vysílání pomenovala od nenávisti k sebelásce, protože to je skutečně její příběh. Tak bych vám chtěla nabídnout moje cvičení, nejoblíbenější a nejúčinnější, nejlepší sebeláskové cvičení, který znám, který jsem zpracovala pro vás ve formě videa a nabízím vám ho ke stažení zdarma. Já vám tady dám odkaz. Tak, tady na té adrese beatsamasebou.cz/nejlepší-sebeláskové-cvičení si můžete stáhnout zdarma ve formě videa Nejlepší sebeláskové cvičení. To cvičení je super, protože nezabere vám téměř žádný čas. Je potřeba jenom během dne to mít na paměti a dělat to. A přesto je to cvičení prostě super účinný a už za pár dní pocítíte efekt. Mám to osobně vyzkoušený sama na sobě. Tak a teď ještě budu pokračovat o Teal Swan, o té autorce. Takže ještě se podíváme, jestli píšete komentáře. Nepíšete zatím. Tak mi napište schválně, jestli ji znáte. A o té autorce. Je to americká duchovní učitelka dneska, ale původně je to žena, která zažila strašlivé dětství. Ona byla týraná, sexuálně zneužívaná. A tomu násilníkovi, který ji věznil, nakonec dokázala nakonec dokázala utíct. A potom začala hledat sama sebe. A ona se strašně nenáviděla. Myslela na sebevraždu. A v té knížce, v té první části, sdílí ten svůj příběh, včetně toho, jaký měla myšlenky, jako například zabít se můžu vždycky až zítra, tak co budu dělat dneska. Jo? Prostě úplně jako hrozný myšlenky. A dostala se z toho pomocí metod, který si sama vlastně vynalezla, na který si sama přišla a které potom sepsala tady do té knížky. A dneska je hodně známá. Můžete na YouTube najít spoustu jejich videí, jak jsem říkala. Já jsem osobně měla možnost ji vidět naživo. Ona dělá takzvaný synchronizační workshopy, takže byla před pár lety v Praze. Viděla jsem ji, bylo to docela silný zážitek pro mě. A letos byla znovu v Praze, takže možná, že jste o ní slyšeli. Prahu má velmi ráda, považuje ji za poměrně duchovně vyspělou oblast, co jsem tak slyšela o ní. No a ještě, abych teda řekla k té knize. Takže podtitul té knihy je Z nejhlubších temnot až ke světlu lásky k sobě. A je to skutečně o tom, jak ona
popisuje ten svůj příběh, jak se nenáviděla. A já vám právě přečtu dneska ukázku z toho příběhu jejího, který je opravdu silný. A ta ukázka, kterou vám přečtu, tak je, řekla bych, hodně inspirativní pro všechny, kteří nebo které nějakým způsobem se jim nedaří partnerské vztahy, protože vlastně Teal Swan řešila něco podobného. A ještě předtím, než přečtu tu ukázku, tak vám jenom pro vysvětlení řeknu, že Teal měla od malička vlastně vrozený mimosmyslový schopnosti. Ona třeba vidí auru lidí, vidí nějaké obrazy z jejich minulosti a tak dál. A vlastně i díky těmhletem schopnostem se dostala do problému, dostala se do té sekty, kde ji zneužívali, protože ty rodiče vlastně si s ní vůbec jako nevěděli rady, co s tím. A ona sama taky si s tím nevěděla rady. A vlastně tyhle ty schopnosti považovala spíš za nějaký prokletí, než za nějaký dar. A k tomu se musela taky postupně propracovat. Takže teď ta ukázka. Hledám lásku z nesprávných důvodů. Když mi bylo 22, provdala jsem se za muže, kterého jsem nemilovala, protože jsem se chtěla cítit opečovávaná a v bezpečí. Manželství se rozpadlo a po 6 měsících bylo zrušeno. Ještě téhož roku jsem se vdala znovu, opět kvůli pocitu bezpečí. Neuvědomovala jsem si, že ve skutečnosti používám muže jako prostředek útěku před sebou samou. Chtěla jsem být v bezpečí nejen před světem, ale také před sebou. V mém nitru panovala atmosféra tak pronikavé sebenenávisti, že jsem si nedokázala důvěřovat. V 25 se mi narodil syn. Poté, co jsem prodělala 3 potraty a musela podstoupit léčbu neplodnosti, jsem zoufale toužila zakusit kouzlo mateřství. Zažívala jsem však pravý opak toho, co jsem si vysnila. Jak těhotenství, tak porod pro mě byly na nejvýš traumatizující záležitosti. Když jsme zjistili, že čekám chlapečka, představovala jsem si, jak se mi narodí čilý klučina, který se bude s nadšením vrhat do všech sportů a nebude nikdy zakoušet bolest, jakou jsem poznala já. Láska, kterou jsem cítila ke svému dítěti, se nedala srovnat se žádným jiným citem, který jsem kdy v životě poznala. K mému úděsu však novorozené dítě mělo jasnou auru vyzařující křišťálově čiré světlo. Tyto aury, nazývané podle své barvy křišťálové, mají pouze lidé s vrozenými mimosmyslovými schopnostmi. Vesmír mi jako obvykle dal přesně takové dítě, jaké jsem potřebovala. Plakala jsem téměř hodinu, protože jsem se tolik bála, že kvůli svým schopnostem bude trpět stejně, jako jsem trpěla já. A pak mi svitlo, že pokud jej mám naučit, jak své vrozené schopnosti přijmout, musím nejprve já přijmout ty svoje. A další kapitolka malá je přiznat si, jak na tom jsem. Začalo mi být jasné, že samu sebe už dávno nemiluju, pokud jsem se vůbec kdy milovala. Neměla jsem se ráda a neměla jsem nejmenší potuchy, jak se mít ráda. Už sama idea sebelásky mi byla odporná. Vyrostla jsem v rodině, která nadevše vyzdvihovala nesobeckost, oběť a službu, takže už samotný koncept sebelásky mi připadal jako zločin. Sebelásku jsem viděla jako satana, který se snaží zničit ušlechtilou stránku mé povahy a připravit mě o šanci být milována někým jiným. Dopadla jsem na nejhlubší dno. Představovala jsem si, že takhle nějak se cítí lidé, kteří jsou na tom tak bídně a tak udoláni životem, že už nevědí, kudy kam. Zahnala jsem samu sebe do kouta. Všechny ostatní pokusy, jak se cítit ve svém těle dobře, selhaly. Byla jsem na tom jako člověk, který si konečně přizná, že je alkoholik. Totéž pro mě znamenalo přiznat si, že se nenávidím. Přiznat si svůj skutečný stav je zároveň bolestné i osvobozující. Není žádná legrace uznat, že tam uvnitř se skrývá váš největší nepřítel. Ale zároveň to znamená přijmout něco, čemu jste léta vzdorovali. Energie vynakládaná na toto nepřijetí vás vyčerpává. Když si konečně přiznáte, jak na tom jste, je to, jako byste začali plavat po proudu místo proti němu. Jak jste to činili celá léta? A ta úleva mě přivedla k okamžitému rozhodnutí. Musím přijít na to, jak se milovat.
Vyzkouším úplně všechno. No ten příběh pokračuje potom tím, jak hledala ty cesty, jak se mít ráda, jak se jí to podařilo, jak nakonec přijala ty svoje mimosmyslové schopnosti a začala je vnímat jako dar a využívat k tomu, aby lidem pomáhala. A jak nakonec vypracovala ta cvičení na sebelásku, která jí nejvíc fungovala a sepsala je do této knihy. A ta knížka je fakt bombastická a moc vám ji doporučuji. A na závěr ještě připomínám, že tady na tom odkaze, co vidíte, vicemasebou.cz/nejlepší-sebeláskové-cvičení, si můžete zdarma stáhnout to nejlepší sebeláskové cvičení, které znám, které je fakt super za mě. Zpracovala jsem to pro vás ve formě videa, takového krátkého, kde to vysvětluju. A to cvičení vám nezabere prakticky žádný čas. Je potřeba jenom na to myslet během dne a dělat to. A pak pocítíte ten efekt už za pár dní. Mám to osobně vyzkoušený. A ještě výhoda toho cvičení je, že se zároveň budete ladit na svoji intuici. Takže stáhněte si to určitě, doporučuju. A jinak vám přeju hezký zbytek večera a budu se na vás těšit zase u nějakého dalšího vysílání. Pokud máte na mě nějaké otázky nebo témata, která bych mohla vzít do živého vysílání, tak pište, buď to tady je speciální vlákno, anebo můžete mi psát klidně do mailu nebo do Messengeru. Tak jo, mějte se krásně, ahoj!